Takže dobrý den, tentokrát vás vítám z učebny číslo 5. Tady by měla být podstatně lepší akustika než nahoře v desíce. Je tady o trošku horší tabule, ale zase umí některá kouzla navíc, takže jsem si dovolil toho tentokrát využít. Tématem dnešního výkladu bude ukázka, ukázka řešení nelinární obvodu grafickou metodou. Takže máme zadání obvod se zdrojem, dvěmi lineárními odpory a tady je pak nějaký obecný nelineární odpor a dvě svítivé diody, červená a modrá, což jsou také nelineární prvky. Či pro nás, co zatím ještě nevíme přesně, co je dioda, tak všechny tyto tři součástky jsou nelineární prvky. Co musíme udělat? Budeme postupovat tak, jak jsme si říkali minule ve výkladu. To znamená, rozdělíme si ten obvod a rozdělíme si ho rozdělíme si ho tadyhle, já to rozdělím takovou bledě modrou čárou, oranžovou čárou, tadyhle ho rozdělím takovou oranžovou čárou. Jo a ještě tady to nebylo napsáno, co vlastně chceme počítat. Tak chceme počítat tadyhle napětí na těch svorkách ux a prout, který teče tadyhle tím úsekem ix, rovná se otazník. Rozdělíme si tedy obvod tou žlutou čárou nebo oranžovou. Já ji udělám radši tlustějíc, takhle. No a vyřešíme jeho levou část teveninovou metodou. Takže máme před sebou takovýto obvod U a dva odpory. R1, R2. A chceme vědět, jak ho přetransformovat na nějaký U0 a nějaký RI. Či tento obvod chceme přetransformovat na tento. Tak, jak to udělat? Tak my musíme vypočítat, jaké napětí je tady protože toto je to U0. No a co je tenhle obvod? To je normální dělič napětí. Tady víme, že je 24 V, tadyhle máme 2,4 kΩ, 1,2 kΩ. Takže U0 se musí rovnat U R2 lomeno R1 plus R2. Je to úplně obyčejný dělič napětí a na tom děliči Tedy vypočítáme 24 krát 2,4, ne, pardon, Tak to smažu, takhle to smažu. 1,2 lomeno, 1,2 plus 2,4 je 3,6. A tohle to by mělo být, jestli se nemýlím, 12 36 je jedna třetina, jedna třetina z 24 V je 8 V. Takže máme u 0 8 V. Teď vnitřní odpor. Vnitřní odpor, já to tady překreslím ještě jednou, je odpor, který bychom naměřili od svorek, když zdroj napětí nahradíme s kratem. Tadyhle, protože jeho vnitřní odpor je nula. No a teď vidíme, že tyhle dva odpory jsou paralelně. Takže Ri se rovná R1 krát R2 lomeno R1 plus R2. A to se rovná, kolik to máme, 1,2 krát 3,6 lomeno 1,2 plus 3,6. Tak, teď bych to měl správně nakukat, naklepat do kalkulačky, ale já tady mám v taháku napsáno, protože jsem si to připravil samozřejmě předem, že ten výsledek je 0,8 Když Tak to přepočítejte po mně doufám, že na videu nebudu mít chybu, to bych se styděl. A nebo bych to video vůbec nezveřejnil a opravil bych to. Tak, takže máme vnitřní odpor Ri 0,8 kOhm a zdroj napětí 8 V. To je teveninová náhrada toho původního obvodu. Či toto je teveninová náhrada toho původního obvodu zde. 8 V, 0,8 kΩ. Můžeme tedy spočítat zkratový proud IK. IK se rovná U0 lomeno U 0, RI, což se rovná 8 V lomeno 0,8 kΩ když používáme kilo ohmy v omově zákoně, vychází miliampery, takže to je 10 miliampér. Takže už máme tři základní údaje. 8 V u 0, 0,8 kilo -ohmů vnitřní odpor, 10 mA zkratový proud. Co potřebujeme dál? Potřebujeme vyřešit tu pravou část. Takže Tomu, abychom mohli řešit pravou část, musíme ty nelineární součástky. Jo, už se to hýbe. Musíme ty nelineární součástky mít zadány jejich voltamperovou charakteristikou. Čili teď jsme tuto část nahradili odporem a zdrojem. Teď potřebujeme tyto tři prvky nahradit jedním nelinárním prvkem. Musíme tedy k tomu mít zadány jejich voltampérové charakteristiky. Ty jejich voltampérové charakteristiky jsem si připravil tady. Trošku to zvětšíme. Asi takhle by mohlo stačit. Tak. No, já to ještě zatím přistrčím na tuhle stranu, tady na to líp uvidíte a začneme řešit sériově a paralelně ty jednotlivé součástky. Takže toto je charakteristika té červené neboli red sítivé diody LED, toto je modrá dioda a toto je ta třetí obecná nelinearita, kterou jsem tam zadal. Takže nejdříve provedeme, provedeme sečtení sériové, protože ty dvě ledky jsou sériově. Z minulé z výkladu víme, že sériově se sčítá vodorovně. Budu to sčítat barvou Tadyhle si nějakou vyberu. Budu to sčítat takovou nějakou oranžovou. Takže budu sčítat tady a přičtu to sem. A protože tadyhle bych mohl ještě někde v tom kulatým, ale ono to není moc podstatné, to bude o něco méně. Takže tady mám dva body. A tadyhle už stačí, abych to sčítal na pár místech, třeba tady a tady, protože ty čáry už se so prakticky nezakřivují. Takže nám vyjde nějaká oranžová čára. Což je sériová kombinace těch dvou ledek, takže je to R plus B led. Tak a teď budeme sčítat tu zelenou nelinearitu s tou oranžovou sériou kombinací těch diod, ale budeme je sčítat paralelně, protože ta nelinearita zelená je paralelně připojená tam k těm dvěma. Já tady použiju třeba fialovou a budem sčítat nahoru. Tak tady ta oranžová je maličko, takže já tadyhle tohle maličko přičtu tadyhle k té zelené. Tadyhle je stále ještě maličko, přičtu to sem. Tadyhle je malinko víc, tak sem přičtu trošku víc. Tady je ještě víc, takže sem přičtu ještě víc. A tadyhle už v podstatě sice budu přičítat nějaké hodnoty, ale poletí to nahoru, takže ta charakteristika bude vypadat nějak takhle. A ta fialová čára je ta výsledná voltampérová charakteristika. Tak, ta televize přemýšlí za mě, ale je moc rychlá. Ta fialová čára je výsledná charakteristika tady dle toho celého vpravo od těch svorek. Takže teď už máme, teď už máme charakteristiku a máme i vypočítáno toto. Já si tady umáznu kousek místa v tom zadání. A můžeme překreslit. Takže my teď máme Zdroj U0, odpor RI a nelineární prvek, který tady máme fialovou čarou. To znamená, takhle nějaké N celkové. Označím NC, že tohle fialové bude N celkové. No a teď. Grafické řešení. V čem spočívá grafické řešení? Já tady ten zdroj vidím, že mám černě, takže si přepnu na černou. V konce bych si mohl dát přímku. A my víme, že U0 je 8 V. A IK je 10 mA. To jsme před chvílí spočítali. No tak si tam udělám zatěžovací charakteristiku toho zdroje tedy propojím 8 V a 10 mA. Takže tady mám 10 mA a jdu je propojit s 8 V, což je tady. Jo? Protože tady je U0, tady je zkratový prout IK. No a teď máme charakteristiku zdroje, to je tato černá čára, a máme fialovou charakteristiku té nelinearity. Co tedy můžeme říct? No můžeme graficky vyřešit, protože na jejich průsečíku zkusím označit nějakou hezkou barvou, ale nevím, jestli tady nějaká taková ještě je. Třeba touhle s tou bledě modrou. Tenhle ten průsečík, té fialové s tou černou, um, Ona tam sice protíná i tu modrou, ale to je prostě náhoda, jo? to tak vyšlo, to s tím nemá nic společného. Nás zajímá průsečík černé s fialovou, tenhle ten bod. A to je pracovní bod, kde můžeme odečíst UX a vidíme, že UX je zhruba 3,4 V. Takže mohu napsat UX rovná se 3,4 V. A stejně tak mohu odečíst IX. A to vychází v podstatě 6 V s nepřesností tady kresby na tabuli. Takže tady je ux, tady je ix. A máme výsledek, x rovná se 6 mA. A máme hotovo. Takže tohle bylo grafické řešení nelineárního obvodu. Ještě jednou zrekapituluji. Máme zadán tento obvod, my ho potřebujeme zjednodušit na takovýhle obvod. Tady jsme si vypočítali napětí na prázdno. Dál jsme si tadyhle vypočítali jeho vnitřní odpor a podílem těch hodnot z kratový proud. Pak jsme sériově sečetli ty charakteristiky těch doudiot, paralelně jsme je přičetli k té zelené a vznikla nám fialová čára. Nakreslili jsme tam zatěžovací přímku zdroje od IK z kratového proudu po U0 napětí na prázdno a kde se nám ta charakteristika toho zdroje, této čáry, protnula s tou fialovou výslednou voltamperovou charakteristikou těch nelinárních prvků. Tam jsme odečetli výsledné napětí na svorkách 3,4 V a výsledný proud 6 mA. Takže takhle vypadá řešení nelinární obvodu. Děkuji za pozornost.